Vypadá to tak, že situace na trhu, především s operačními paměťmi, se asi jen tak neuklidní. A abych k vám byl upřímný, už jsem dostal docela absťáček s tím, že už jsem si nějakou dobu nepostavil počítač. Dokonce už je to takovou dobu, že jsem se místama musel podívat, jestli to, co jsem rutinně dělal předtím absolutně běžně, dělám vůbec správně. A to především v moment, kdy jsem zejména vybíral jednotlivé komponenty. Totiž mým hlavním motivátorem bylo postavit po opravdu skutečně velice dlouhé době bílý počítač. Nicméně zase na druhou stranu já vím, že velká část z vás nemá čistě bílé počítače tak úplně ráda a mnohem více preferuje ty čistě černé. Ty ovšem nemám zase tak úplně rád já a v ten moment jsem si říkal, jak by vypadalo, když by case byl černým, zejména protože hlavně tato skřínce mi moc líbí a Endorphy nedělá v bílý, ale zároveň nakombinovat bílou s černou nemusí nutně vždycky být tak úplně velký průser, jak by se ze začátku minimálně v mé hlavě mohlo zdát. A tak jsem se vydal na tuhle úžasnou cestu. Možná bude stát za to, když mi do komentáře dáte vědět, jak se vám ten počítač líbí. Byly u toho nějaký zajímavé věci, u kterých se pozastavíme. V tuhle chvíli už je ale akorát čas na to, co nám řekne sponzor dnešního videa. Endorphy vám přináší dnešní video se skříní Aquarius 8000 koruna. Jestli hledáte case pro váš komp s futuristickým designem, tohle je přesně hončo. Zakulacený sklo, bezšroubkové panely, skříň navržená pro snadnou údržbu, vybavená čtveřicí ventilátorů a 2 kontrolery. Je toho samozřejmě mnohem víc. V celkovém součtu jde ale o skutečně povedený case, který má v sobě ranec prostoru i pro 420 mm vodní chlazení, vertikální grafiku, zkrátka všechno, co je pro herní komp třeba. Zjistěte víc o Endorphy Aquarius 8000 koruna v odkaze pod videem. To, že se k tomu počítači později vrátíme, je něco, co jsem si alespoň v průběhu toho videa myslel. Totiž při natáčení došlo k jisté změně plánů, což je taky důvod, proč teď tady na sobě mám jiné tričko a zároveň jsem rezignoval na to, aby tady bylo absolutní ticho, takže pokud slyšíte nějaký šrumec, tak je to spuštěné klimatizace. Totiž začal jsem tím, že hele, pojďte se podívat na ten počítač, jak je to naprosto skvělý. Ta samotná stavba probíhala absolutně podle mých představ. A to už se nějakou dobu nestalo. Jak je výborná skříň. Totiž ta skříň nabízí opravdu ohromné množství místa pro samotnou instalaci. Údržba v této skříně je absolutně famózní. To, co mě se ale tady líbí hrozně moc, je ten prvek toho zakřiveného skla. Obrovský množství místa ve vršku skříně, i když budete osazovat vodní chlazení s ventilátory. Hele, a furt tam jsou takhle 2 centiáčky místa mezi tím. Co je v tom za procesor a operační paměti? Ten počítač je založený na AMDčkovém Ryzenu 9800 X3D a Radeon C 9070 XT. Co mi fakt nedělá radost, jsou operační paměti. Proč jsem si vybral to, co jsem si vybral? Je to základovka, která je skutečně velice dobře vybavená. Jedná se o X870E Ice. Pochopitelně do toho můžete nacpat všechny nový Ryzeny pro AM5, DDR5 paměti, podporuje PCI Express Gen 5, hned dvojitý síťovky, včetně Wi-Fi 7 pro bezdrátový připojení, stejně tak jako s Bluetooth tuším 6. Měl bych se podívat, že to odpovídá, ale na desce je psaný jenom Wi-Fi 7 a Bluetooth. Když už jsem byl u toho, tak jsem si říkal, hej, fajn, super, vložím do toho alespoň Gen 5 disk. I proto jsem sáhnul po 2TB Renegadeu pro Gen 5, jenže jsem si uvědomil, že navzdory tomu, že ten Radeon mám ve svém kompu už přes rok, jsem na ní nějak zapomněl, že ho v kompu mám, což je vlastně vůbec to úplně nejlepší, co se s tímhle hardwarem mohlo stát. Celou dobu jste mě říkali, já to dělám takhle, zkus se podívat na podvoltování, podtaktování, jo vlastně, proč ne? Takže jsem využil ten čas, alespoň v rychlosti, že se podívám na to, co nabízí vestavěný nástroje uvnitř AMD Adrenalin softwaru. Pojďme se podívat na to, čeho je vůbec ten komp schopný.
A na čem jiným to udělat, než na tomhletom krásným bílým monitoru od Gigabyteu M27 UP Ice. Jedná se o dvoumodový monitor s buďto 4K 120 Hz. Lhal jsem! Monitor nabízí 160 Hz na 4K, anebo Full HD 360 Hz, 27-palcový monitor s IPSkem, 10-bitovými barvama DCI-P3. Je to monitor, který je skutečně zajímavě naceněný a všeho všudy na bílý setup. Těch možností zase reálně není úplně tolik a tohle si myslím, že je jedna z opravdu dobrých variant. Neměl bych zapomenout ani na Power Delivery přes USB-C, vestavěný KVM-kový switch pro víc počítačů nebo přepínání mezi notebookem a kompem a tak dále a tak dále. V celkovém součtu je to fakt příjemný monitor za ty prachy, který za ně Gigabyte chce. Sluší se podotknout, že v místnosti je zhruba teďka nějakých 28 stupňů. Měl jsem příležitost si tady s tím podtaktováním chvilku hrát. Zjistil jsem, že Afterburner na tuhle grafiku úplně tak moc dobře nestačí, ale zároveň jsem přišel na dvě další docela dost zajímavé a taky důležité věci. A totiž, že Radeon, konkrétně Adrenalin Software, přináší spoustu možností, jak ladit váš hardware, ať už jde o procesor nebo grafickou kartu v případě, že obě komponenty jsou od AMD. Pro podrobnější ladění procesoru budete potřebovat nástroj jménem Ryzen Master, nicméně alespoň nějaké základní nastavení vám tenhle software umožní udělat. Nicméně mnohem širší možnosti najdete u grafické karty. Totiž v tuhle chvíli vám ukazuji nějaký plus minus základ, výchozí hodnoty, které dostanete, když dokonce upřednostníte výkon uvnitř AMD Adrenalin softwaru, což je naprosto famózní vidět, že se v tuto chvíli dostávám na nějakých zhruba 272 snímků v tomhle konkrétním místě. Mapa cache, tohle konkrétní místo, vybral jsem si to kvůli tomu, že cache byla minimálně podle toho, co ukazoval 3Clicks Philip, jedna z nejnáročnějších map uvnitř Counter-Strikeu, zároveň mi nabízí spoustu možností toho, jak si tady testovat a dělat věci. Tohle místo, protože po mém krátkém procházení jsem zjistil, že tohleto místo je zhruba tak nějak nejnáročnější na ten hardware z hlediska toho, kde mám nejnižší snímkové frekvence, a to jsem si vybral jako výchozí bod. V tuhle chvíli mám nějakých zhruba 270 až 272 snímků v maximu v této konkrétní lokalitě, s tím, že si karta bere nějakých 330 W, procesor si bere nějakých 75, ty teploty se drží tak nějak plus minus tam, kde by bylo potřeba. V první řadě, co si zakliknu, je, že chci vlastní nastavení, chci si snížit napětí při stejné frekvenci pro jádro. Chci určitě snížit na co nejméně mi v tuhle chvíli umožní tento limitér napájení a frekvencí bych se chtěl dostat na paměti na zhruba nějakých 236. Když tohle uložím, mám dvě možnosti. Vypustit tady zátěžový test, který může trvat od nějakých zhruba 60 vteřin až po 10 minut. Zjistil jsem, že tenhle zátěžový test dělá nějaký věci, ale není úplně dobrý se na něj skutečně spoléhat, protože i přesto, že vám řekne, hej, všechno prošlo, je to super, tak při zapnutí hry na těch hranicích, kdy už může dojít k pádu, k tomu pádu dojde. Proto je mnohem lepší mít nějakou typickou zátěž. Já jsem si úmyslně vybral Counter-Strike, protože program, který jsem na podvoltování používal, Heaven Benchmark, už ani tu grafiku nevytíží tak moc a ostatní softwary jsem zatím neměl úplně potřebu používat a myslím si, že Counter-Strike tu úlohu splní dostatečně dobře. A jakmile já se vrátím zpátky do hry, tak v tomhle místě při 330 W jsem měl nějakých 270 až 272 snímků za vteřinu. V tuhle chvíli já vidím, že na 230 W, což jestli dobře počítám, je zhruba o nějakých 25 až 30% menší spotřeba, mám snímkové frekvence někde v rozmezí 265 až 272 snímků za vteřinu. Nechá se tedy říct, že jsem možná, dejme tomu, přišel o 3% výkonu, což je absolutně famózní. Nutno podotknout, že bude zapotřebí širšího testování, jestli tento podvoltovací profil bude skutečně stabilní i v ostatních titulech a tak dále. Je to věc, kterou já jsem udělal a našel rychle takovým způsobem, že jsem si našel všechny hodnoty, na kterých už ta hra spolehlivě padala, ať už šlo o frekvenci jádra, odchylky u napětí anebo frekvenci u pamětí.
Tyhle ty hodnoty já jsem vzal, dal jsem k nim plus minus nějakou orientační rezervu pro to, abych věděl, že nechci, aby mě to tam padalo a mohlo by to být plus minus stabilní navzdory tomu, že bych nechal třeba 10-20 fps u 300 fps někde mimo, jenom proto, abych se s tím nemusel další 3/4 hodiny patlat. A v tuhle chvíli se dostávám na alespoň zdánlivě v tuhle chvíli po nějakých 10 minutách hraní stabilní herní zážitek, který skutečně, dovolím si tvrdit, nestrácí vůbec nic z hlediska výkonu. A to všechno s ještě nižší spotřebou, než co jsem původně čekal. Dělal jsem si reálné odhady, že bych se mohl dostat někde na plus minus 270, ale tohle mi udělalo popravdě opravdu velikou radost. A poslední věc, která by se dost dobře nechala přehlédnout, je i teplota. Řeknete si, že ten rozdíl u teplot je zhruba nějaké 2, maximálně 3 stupně, což nemusí na první pohled znamenat úplně mnoho. Nutno je však brát v potaz i fakt, že výrobci grafických karet pracují s obrovským množstvím křivek. Když je frekvence čipu vysoká, tak možná budeme muset ubrat někde s napájením třeba u pamětí, nebo naopak, když začne stoupat teplota, tak budeme muset vyhnat rychlosti ventilátorů výše. A to naopak platí i pro nižší hodnoty, což znamená, že jakmile se teplota grafické karty začne snižovat a křivka je nastavená od výrobce takovým způsobem, že už se ví, že hele, tady už si můžeme dovolit klidně i snížit rychlost ventilátorů, znamená to, že ta grafická karta si svoji teplotu bude držet, ale bude to zároveň s benefitem toho, že nebude natolik hlučná. A zároveň je to všechno zcela bezpečný, jakmile se jedná o podvoltování, nikoliv přetaktování. A to si myslím, že je úplně ten nejlepší závěr, který v tomhle ohledu můžeme udělat. A je pravda, že celé tohle video je značně neučesané a já jsem hlavně naštvaný na ten záznam obrazovky, ale to je věc, kterou vyřeším zase někdy příště. Všechny tyhle aspekty jsem dneska ukázal, ale především kvůli tomu, že včera jsem natáčel celou tuhle epizodu a říkal jsem si, hele, to vlastně k tomu patří. Pojďme se zaměřit na to, jak rychlý, jednoduchý, přímočarý tohle řešení skutečně může být a ono to tak fakt je. Zatímco vás to nestojí ani korunu navíc. Je to věc, která zároveň může prodloužit životnost vašemu hardwaru a věřím tomu, že toho budete určitě schopni, protože v případě, že neposouváme napětí vejš, neposouváme takty vejš, tak nemůžete tomu hardwaru ublížit a v krajním případě jediné, co se může stát, že bude potřeba, abyste počítač natvrdo restartovali čudlíkem. Už se tady začíná dělat opravdu horko, takže to pokud možno co nejvíc zkrátím, protože se mně povedlo zprovoznit ten 320 Hz mód na Full HDčku. Je to stisknutím vyhrazeného tlačítka na spodku pro navigování dost příjemného OSD menu, kde jsem zjistil, že k jeho zprovoznění já budu potřebovat DisplayPort, na HDMIčku se mi to nepovedlo, předpokládám, že to je z x různých důvodů. To je asi úplně všechno, ten zbytek si myslím, že funguje opravdu naprosto příjemně. V případě, že vás cokoliv zajímá nebo já bych na něco zapomněl, dám to buď to do popisku nebo připnutého komentáře dole. To je zde z dnešního videa všechno, já vám strašně moc děkuji za pozornost, pokud se vám líbilo, budu hrozně rád, když na něj dáte like, přihlásíte se k odběru. Závěrem bych neměl zapomenout ještě poděkovat všem připojeným legendám, který podporují napřímo ten kanál, stejně tak jako sponzorové dnešního videa, jako Endorphy nebo Gigabyte. A to je za mě pro dnešek úplně všechno. Než se uvidíme příště, můžete se mrknout na cokoliv, co najdete zrovna pode mnou a do té doby já se na vás budu těšit. Mějte se zatím pěkně a páčko.